Redakce Mostecko se projela v Mikulášské tramvaji, kterou dnešního dne zorganizoval magistrát města Mostu společně s Centrem volného času. Projeli jsme se tady společně s dětmi, které měly zájem uvidět Mikuláše s čertem a andělem. A děti tady vyslechly několik písniček, zaspívali si společně s andělem a s Mikulášem a s čertem a také řekli pár básniček. Kolik je ti let, Natálko? 8. Jseš v Mikulášské tramvaji v letošním roce poprvé? Po druhé. Jak se ti tady líbí? Je to hezký. A bojí se čerta? Moc ne. To je dobře, to jsi asi hodná, viď? A řekni mi, co nejradši dostáváš jako mikulášskou nadílku? Třeba nějaký sladkosti. A dostala jsi někdy taky brambory nebo uhlí? Jednou, když jsem byla malá. To jsi asi byla hodně zlobivá, viď? Ano, byla. Tak děkujeme za rozhovor. Pány a Michale, řekněte nám, jaký byl dneska čert. Tak si dáme další písničku, děti, jo? Mně se taky líbilo. A dostali jste od něj nějaký dárek? Ano, ten Mikuláši, řeknete, jaké děti v letošním roce navštívili vaši mikulášskou tramvaj? Jestli převládali děti zlobivé nebo děti hodné? No, na to, že jsme v Mostě, tak převládalo hodně hodné dětí. A děti zpívají, jsou hodný a nemáme s nimi žádný problém. A když to byly hodné děti, dostali od vás nějakou pozornost, nějaký dárek? Dostali perníček a od čerta dostali bombóny. A co ty zlobivé děti? I ty zlobivé děti museli něco dostat, protože slíbili, že budou hodný celý rok, takže jsme to nějak vykompenzovali a uvidíme. Tak to je výborné. Moc vám děkujeme, pane Mikuláši, za rozhovor. Pokolikáte v letošním roce už jedete tady do Mikulášské tramvaje? Dobrý večer, tak letos to už jedu po 14. Řekněte nám, v čem se v letošním roce liší děti třeba od těch? Tak, letos jsou strašně hodný, nepláčou a v loni to bylo ubrečený. To znamená ubrečené, že... Plakali, každý, prostě hodně dětí plakalo, protože bylo i hodně menší dětí než letos. Letos jsou větší. Měl jste letos hodně práce s dětmi? No, jak se to vezme? Oni už se totiž kryjou i rodiče. Takže bohužel letos to fakt bylo hodně. Děti se většinou nepřiznají taky. No takže ideálně od nich každý druhý. Takže vám popřejeme krásné Vánoce, bohatého Ježíška, samé hodné děti rodičů a šťastný nový rok všem. Ahoj!